Všechny spolky městy jsou Moravské Nové Vsi na jednom místě a na jedné akci. Tak to byl mikulášský jarmark na náměstí. A že má toho Moravská Nová Ves moc, čím se může pochlubit jak v kuchyni, tak i na pódiu. Program začínala ve 2 hodiny, cymbálová muzika Jatelinka mladší, poté byla cymbálová muzika Jatelinka, potom vlastně naše oba dva dětské folklorní soubory Jatelinka a Jatelinačka zaspívali náš mužský sbor a ženský sbor Neoveské Heriny. Teď zpívají žáci ze základní školy, to jsou žáci od 4. do 9. třídy a vlastně program zakončí kapela Amango. Připravili jste třeba nějaký závěr, nějaký vrchol tady toho jarmarku dnešního? Ano, v 17 hodin se slavnostně dosvítí vánoční strom. Bývá to tady potom do nějaké asi 8 hodiny, záleží jakdy, někdy déle, někdy méně. Záleží i, jak se vlastně lidé drží kolem těch spolkových stánků, mají tady spoustu příznivců. Jak jsme se již v úvodu zmínili, náměstí bylo plné stánků s rukodělnými výrobky a spousta stánků patřila místním spolkům, třeba i vystupující Jatelince. Máme tady děvčata z Jatelinky. Muffiny a jeden dort, který nám už se snědl, čajík tady máme a malované kšiltovky, což malovala tady můj kamarádka. A to je asi vše. Tak vy jste děvčata takové vše umíte zpívat, vy umíte krásně tančit, ještě k tomu pes a ještě i malovat kšiltovky. Tak to vám teda přejeme. Hodně zdraví a hodně štěstí. Děkujeme moc. Krásná péna, dalším stánkem, kde se to jen hemžilo děvčaty, byly mažoretky Zuzanky. Holky, vy jste tady mažoretky a vy místo tréninku vyrábíte i takovéhle krásné věci. No, ano. Ano. A co převládalo? Protože opravdu si myslím, že je to krásné. Máte tady krásné výrobky. Co převládalo? To vyrábění spíš třeba, jo. A jdeme dál. Musíme všechny vyspovídat. Fotbalisty či hasiče, nebo paní učitelky z mateřské školky. Vy jste se dneska tady zapojili do stánkového prodeje, takže co jste speciálně připravili pro návštěvníky? Speciálně jak každý rok výborný svařáček. A podle jakého receptu to je? Recept je tajný, místní, ale výborný určitě. Když se pozastavíme vlastně u vašich fotbalových kvalit, takže jak se vám daří teď ve fotbale? Tak ve fotbale je to teď trošku složitější s tou mládeží, ale máme nějakých 90 tradici fotbalovou, tak se tady snažíme s nějakou partou lidí udržet a jak se nám to daří, tak to bude lepší. Myslíte, že je to fajn, že se takhle spolky zapojují i vlastně do jarmarku? To určitě, že jo, lidi se setkávají a to je určitě tady na těch vesnicích důležité. My jsme připravili punč, vařený s láskou, děti pomáhali, je to alkoholický a nealkoholický, pak maminky od dětí mladých hasičů
pekli cukroví a děti vytvářely svíčky a různé takové ozdobky a mydelka. Takže vlastně zapojovali se všichni, i rodiny? I rodiny, maminky, tatínci pomáhali a babičky. Všichni. Jsme teda s našimi dětmi vyráběli takové vločky tady a vaničky. No, každá třída vyráběla něco, takže naše třída Berušek vyráběla tady vločky krásné. A ještě jsme vyráběli, kde to máme, takové stromečky na pomíšení, kde se děti dozdobily podle toho, jak se jim to líbilo. Na žádné místní akci nechybí ani paní starostka Zuzana Jandáková. Jak si to tady dneska užíváte? Jak se vám líbí program? Program je moc pěkný, užívám si to, i když včera jsme měli koncert Jatelinky, dneska nám Jatelinka Jatelinečka zase zaspívala, ale je to takový tradiční druhý advent, kdy se tady scházíme. Pěkné je to, že všechny naše místní spolky se teda nějakým způsobem odprezentují a místně dojdou podpořit. To je na tom to nejhezčí, že se tady v ten advent potkáme. Co byste popřála všem občanům vlastně městě Moravská Nová Ves tento předvánoční čas? Já bych chtěla popřát zdraví, klid a pohodu, aby se tak jaksi lidi trošičku sklidnili a začali přemýšlet i o pěkných věcech a hlavně v kruhu rodinném.